Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u Tarotskopu na rok 2019. Dříve než se pustím do výkladu z karet, rád bych vás pozval také na poradnu nebo na pohotovost, kterou mám v průběhu týdne. Pokud potřebujete poradit ve vašich otázkách, ve vašich záležitostech, pokud vás něco trápí, tak nezapomeňte, že jsem tu pro vás každý týden online, nebo pokud byste chtěli videovýklad, lze ho objednat v mém e-shopu. Všechny odkazy jsou v popisku videa. No a já si tady už budu míchat anděle hvězdného Avalonu a vytáhnu jednoho, který bude společný pro nás všechny. Pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Tak který to bude? Co budeme všichni tak nějak řešit společně? Beviel. Takže Beviel, nebo respektive tady Beviel, já se trošičku posunu, abyste ho dobře viděli, hovoří o určité složité situaci, takže nemůžeme předpokládat, že v roce 2019 se všechny situace budou vyjasňovat hned, ale všechny ty složité situace v nás budou probouzet něco tvůrčího, abychom se vlastně postavili ke všem těm věcem tvůrčím způsobem. Takže ty složité situace to nejsou proto, aby nás nějakým způsobem trestali, ale proto, abychom v nich poznávali nějaký svůj vnitřní potenciál. Skutečná změna nastává uvnitř tebe, říká, že pokud budete chtít svoji situaci změnit, budete muset vždy začít od sebe. A ta informace, že lidé kolem vás to cítí, je informace, že teprve až když to lidé ucítí, že ta změna nastala uvnitř vás, tak vás nějakým způsobem budou následovat. Tedy nebudete moc chtít po lidech, aby vás následovali dřív, než tu změnu uvnitř sebe nastolíte. Zřejmě v těch tarotskopech se nám ukáže, o jakou vnitřní změnu v případě jednotlivých znamení půjde. Složitá cesta životem je tvým největším darem. Takže i na konci příštího roku bude potřeba poděkovat za tu složitou situaci, za složitost těch věcí, ne se tam na tu složitost hněvat. Spojení s anděly, to nám říká, abychom na něj nezapomínali, aby jsme nezapomínali na to, že za námi je náš anděl strážný, že se na něj můžeme obrátit pro radu. Moudrost poznání, to je to, co vlastně získáme. Čas, úkoly, bude potřeba čas a bude potřeba přijímat také ty úkoly, které nám ten život staví do cesty. Požehnání, budu si brát z těch úkolů pro sebe to nejlepší. A jako poslední informace, jdeš za svými sny, že ano. Že i to, když ta situace je složitá a když se nám nedaří, tak to neznamená, že bychom na své sny měli zapomínat. U toho Beviela mi chodí říct, že pokud žijeme nějakou malou skutečnost, malý život, jsme determinováni místem třeba, kde žijeme, nebo svoji vlastní finanční situací, ve které jsme, tak může být hodně obtížné si udržovat tu energii snů, protože nám v ní není dobře. My, když začneme snít, tak energeticky začneme expandovat. Když budeme chtít vytvořit matrici, proto aby se nějaká přání uskutečnila, budeme se muset naplnit radostí, obrazotvorností, krásnou energií, na kterou ten vesmír zareaguje. A pak se toho budu muset vzdát. Takže se vlastně smrštím do své vlastní situace. A bude mi připadat, že to je vlastně celé k ničemu. A budu se tam tak nějak zoufat. A mě chodí pod tím Bevielem, abyste tam nebyli trudnomyslní a malomyslní, abyste byli
ochotni být vděční za všechno, čeho se vám dostává, i třeba za ty nepříznivé podmínky, protože v nepříznivých podmínkách také rosteme. A mě to tady vede k myšlence, že vlastně i tento YouTube kanál začal vznikat v době, kdy jsem byl právě v tomto postavení, kdy jsem tímto procházel, takže vám nedávám žádnou radu, kterou bych neuplatnil někdy pro sebe. Takže si dobře zapamatujte poselství Beviela, mějte ho na zřeteli v průběhu roku 2019. No a teď už se pojďme podívat, o čem to tedy pro nás bude. Užijte si to. Milí střelci, já vás vítám u vašeho tarotskopu. Já si tady budu chvilenku míchat kartičky. Pokud se vám mé karty líbí, ať už je to tarot pana Rohlíčka, karty jak nahoře, tak dole, nebo hvězdné poselství, tak jsou dostání na The Game Crafter. Odkaz je v popisku tohoto videa. Dají se koupit. Tak. Co vám vinčujou karty? No. Tak tedy. Spodní karta desítka mečů. Což není moc optimistická karta pro ty, kteří chtějí nějakou stabilitu, stálost, protože přeznamenává nějaké konce, které jste nečekali. Je to takové vymknutí z kloubů. A řekněme, že i tato karta ukazuje na nějaké loučení v nějakém vztahu, ve kterým jste delší dobu pobývali. Zdá se, že se tady někdo potřebuje trošičku realizovat ve svém životě. No a jako ústřední nebo vstupní bod tu máme Veselce, který ukazuje na rezignaci a odpoutání. Mně tady chodí ještě nějaká koexistence, jo, že vlastně celý ten rok je protchnutý energií toho konce, dochází tu k rozvolňování pout mezi vámi, partnerem, nebo mezi vámi, kolegou, vámi, kamarádem. A je to proces. Je to proces, který může trvat třeba 6 až 12 měsíců. Může se to táhnout skutečně až jako taková ta nit celým tím rokem, jak to říká ta desítka mečů. Konec konců císaře máme až vlastně v té závěrečné části roku. A když se podíváme, na čem to stojí, tak tu máme kartu mírnosti, která v tarotu pana Rohlíčka představuje také nějaké karmické zákony. Tedy nemůžu něco rozseknout samo sebou, nebo jak já chci, musí tam být naplněna podstata toho vztahu, takže musí tam být vlastně čisto na všech stranách. Já tady vnímám toho císaře jako velmi osamělého. Je vidět, že tady chtěl dávat podporu vlastně delší dobu, ale není mu to umožněno. A zřejmě také, teď mi to chodí ještě, že může tady být muž, který opouští ženu pro lásku k jinému muži, že tam může dojít k pozdnímu uvědomění jeho sexuální orientace. Jo, že ten velekněz a císař mohou vlastně představovat dva muže. Potom ten císař a jeho osamělost by získala ještě jiný význam. Jo, že se i v tom vztahu, byť třeba měl partnerku rád, cítil velmi osamělý. A pak ten mák může představovat touhu vlastně po jiném muži nebo po touhu po sexualitě. Chodí mi, že se tadyhle mohlo už něco jako vyvrbit. Nepřijde mi, že by partnerka byla tak nevědomá, ale je to přesto pro ní konec nějakých iluzí. Když se odpoutám od tohoto obrazu, tak mi chodí, že vlastně ten rozchod tady nemusí být nutně jenom z tohoto důvodu, že se tam objeví jiný. Jo, může to být touha toho muže se ještě nějakým způsobem realizovat, něčeho dosáhnout, ale v každém případě
mi chodí, že to, s čím vy nejvíc budete bojovat, je ta samota. Je ten poustevníček. Tahleta karta, devítka mincí, tady tak jako celou dobu mlčí. Hovoří jako ke mně něco jako k minulosti, spíš na způsob každý děláme volby, ať už o tom víme nebo nevíme. Naše rozhodnutí bylo vstoupit do takového vztahu a teď součástí toho vztahu je i tohle období odpoutávání a není na mě, abych tuhle fázi přeskočil jenom proto, abych se cítil lépe. Tak, vytáhnu si špalíče, ne? Jako pomocníka. Učitel. Možná přijde čas, kdy vlastně budu muset vyhledat radu nějakého učitele. A zároveň, jak jsem říkal, že ten muž se chce realizovat, může to znamenat, že dá přednost nějakému učení. Konec konců ten velekněz představuje i nějaké duchovní učení. Může tady dojít totiž také k rozchodu z náboženských důvodů mi chodí. Jo, že třeba partner to má jinak, než to máte vy. A už je to dál neudržitelný, ten jiný pohled na svět. Nebo mi i chodí, že pro vás může být hodně úmorné, věčné dohlížení toho partnera na vás, jako že se cpe do role učitele. No, tak, máme tady božské plány. Princip nahoře, nápad z hůry, inspirace, princip dole a cesta jako syntéza. No, abych pravdu řekl, tak v tom vyselci my můžeme vidět pana Rohlíčka, jak padá vesmírem. Padá, nebo můžeme spíš říct, tak jako se vznáší a je to nějaká cesta, která nemá vlastně žádný cíl. Že ta cesta samotná je tím cílem, a on pozoruje toho vyselce jako souhvězdí nebo jako nějakou jako průhled do nějaké jiné dimenze. Takže vlastně se mu otevírají možnosti, ale on nemůže jako do toho vyselce vstoupit a prolítnout do jiné dimenze, ale musí si počkat, až vlastně tam sám zapluje. A to jsou ty božské plány. Což mi chodí, že tady vlastně jsou ty božský plány, jo? Že to není jako, že si můžete rozhodnout, jak to bude. Můžete dostat nějaký nápad, může vám přijít nějaká inspirace, ale bude to vlastně naplnění božských plánů. I ten velekněz ukazuje na čepičku pana Rohlíčka, ukazuje, že i toto, rodina, může být nějaký můj myšlenkový koncept. Něco, co chci naplnit. Může to být nějaká má inspirace, ale nemusí to být nutně realita. Ještě mi chodí, že ten rozchod může být třeba rozchod přátel, protože můj kamarád si najde někoho. A vlastně přirozeně z toho mého života odplyne. Jo, že jsem to tady jako vyloženě dával jsem tady akcent na nějaký manželský vztah, ale ono to skutečně může být rozchod kamarádů, kolegů, z důvodu, že ten druhý to chce už nějak všechno jinak, jo, že ten druhý už má jinou představu o podnikání. Kamarád má jinou představu o tom, jak byste měli trávit společný čas a podobně. No, co byste měli vzít na zřetel? Potřebuješ ulehnout do hrobu? Což se mi pojí tady s tím panem Rohlíčkem, který tu leží na takovém vozíku a spí. Jakože tam může být pocit,
co mám dělat, tak jdu spát. Jakože úplně tam může přijít únava z toho, že mi nic nechodí, že mi nechodí nápady, co mám dělat, že mi nechodí inspirace. A možná bude hodně důležitá ta fáze něco zaspat. Takže i to může být to nejdůležitější, co můžete udělat. Jít spát. Ono se to vyvrbí. Žehnej lidem na cestu, to je klíč. Nezlobte se na toho druhýho, popřejte mu všechno nejlepší na tu cestu. Neplánujte mu tam hrozný vyhlídky. Popřejte mu, ať to je všechno krásný. Nevysmívej se moudrosti druhých lidí. A každý má nějakou svoji vnitřní pravdu. Možná, že pravda toho císaře, možná, že ji pochopíte až za pár let. Jo? Že to uvědomění nemusí přijít teď, ale třeba za 15 roků. Kdy se dostanete do podobné situace, kde se budete muset řídit hodně svým vlastním vědomím, svědomím, svým srdcem. Tak takhle vyjevily karty pro vás. No já se budu těšit někdy příště. Pa, pa. We'll be right back.